Vážení diváci, představuji vám herečku a televizní moderátorku Veru Hodálovou, která dnes obdržela televizní cenu Euridika za celoživotní přínos. To je trochu přehnaný, ne? Myslím ten název. Gratuluju. Ďakujem. Pamatuješ, jak jsem dělal ten spot v Makedonii? No a já jsem bydlel u nějaký učitelky. Představ si, že prý má u sebe nějakou holku mladou, která nikoho nemá a že už se prostě o ní dál nemůže starat a Jestli bych se o ní nějaký čas nemohl postarat. Volám sa Vanda. Nežne, dobre. Jasné? A čo to znamená? Že sa otočíte trošku po svojej pravej ruke. Zvykla som si na tvoje nočné výlety, na tvoje holčičky. Myslela som si, že mi už nedokážeš viac ublížiť. Ale teraz si sa prekonal. Povedz mi na to niečo! Ty jsi byla vždycky jediná, která mě chápala. Vieš, všetci chcú byť najprv slávni, potom je im z toho na nič. Ty nevíš vůbec nic.